Dobrý. Jo. Čau. Ahoj lidi. Čau lidi, čau lidi. Tak jdem chcípnout, jdem. Jo. Fuj, ty jsi úplně to. Alzák. No já jsem schválně Alzák. No já vím, že skláně. Tady asi nic není. Dobře, jdeme dál. Tady je taky nic. Nezavřeli. Já vám nevěřím. Pav. Hej, tady jako nikdy nic není. Není no. To jako je. Je to tu na sestře, aha. Ježiš, jsem si chtěla lekla. Pozor, hned tady je vozík. Upadám. Au. Tak máme Pardon. ty jsi to dala mimo vozík. Ale za váma je tam dole věc. Teresko, za tebou. Ne, musíš opatrně, to jsou peníze. No vy to tam teda dáváte, je. Já mám tuhle debilovinu. Ty, ale to by to jde, jako náhodou to čumím. Ale už já se Teď nedá. to pust. Tak. Hezky, ty jo, dobře ty. Jsi Dobrý. lepší jak já, tak to jste jako musí pochválit teda jako. Ale tady je druhá, to by to šlo. Co? Že tady někdo píká. Hele. Ne, počkej, já točím, já se točím. Já ti jedu naproti. No, ještě ne, ještě ne, ještě ne, ještě ne. Vedle. Hezký. Terka dala taky první. Promiň. Tady jako nic není. Pozor, pozor. Jo, aha. Jda. Tak, ale kam to furt dáváš? Když dává pozor. Počkej. Pozor, mám kačenu. Bacha, nekoukej, mimino tam je. Nevím. Jsi odletěla. Já taky. No, to bylo to mimino. Už Teresku to odhodilo a má minus životy. No. Já mám. Sakra! Kdo mi zavřel před nosem dveře? Teď mě málem zabil žabák. Žiješ? Jo, dobrý, Tak, mám 50 dobrý. životů. Ukáž, tak stůj. Stůj, já ti dám. Pojďte, prdel mi ukáž. Tak máš Dobrý. ještě 10 navíc. Tak ho nerozbíješ, že tam poneseš, jo? Kde je vozejk? No, jsem časně odjela pryč, protože šel ten žabák, jinak by nám to rozbil celý. Tady je vozíček. Já Já jsem ho musela schovat, protože on ho málem ten žabák roztřískal. A žabák málem zabil mě, protože jsem měla No. před nosem zavřený dveře. Tam. Trezor. Pojď. Nic. Hele, zvládneme tam dát tohleto nahoru. Jo. Máš Simčo? Mm. Já tam nevidím právě, pouštím. Nešahejte na to. Já to potřebuji otočit totiž. Jo, já jsem to viděla, jak se to otoč. Hele, dobrý. Jo? Už tam ale nic nedáváme. Já mám taky ne. drobnosti ještě. A můžeme no, jít? ono to jezdí z toho, protože tam je ten foťák na hovno. Počkej, ten foťák. Tak, nebo... No, mám. No. A
Tak počkej, dej tam prvně toho. Nevidím, tam koukám do stropu, potřebuju pomoc od někoho. No tak, položit. No, Tak ale co je, proč sedím, vole? Mě to zahodilo. WTF? No asi dobrý, hele. tak jedem. Bereš to ty? Jo, ale musíte to kontrolovat, aby to nespadlo. Jo. Já tam nevidím přes toho nosorožce. Tak já jdu, tak pojď, zatím cesta dobrá, můžeš. Ty vzduch. Bacha, foťák! No, Ale puste ho. Kdo ho drží ještě? nikdo, ty ho držíš sama. Tak. Dobrý, čistý vzduch. Počkej, já ho zkusím vzít jinak. Mhm. Tak, jo, dobrý, teď už se mi nese líp. Čistý vzduch. Můžem. Jaj, Oh, blbý tlačítko. Počkat, jdeme blbě. Jdeme zpátky po uličku. Je tady Tam. to jméno. Já tam rovně, ano. Takhle nemůžem telko jít. Tak běž ty. Tak běž, no běžte. Špatná ulička, nechoďte sem. tady jsem. Jo, běž za co. Tady. Prdele. Onem. Pusto, pusto. To, jdeme do auta. Tu. No. Já prdím. Už tam prdíš. Má co něco říkat? Já nevím, proč já takhle padám, ale já nemačkám jako... Já jsem tě schodila, víš? Aha. Jak jste na tom s HPčkama? 100 mám. Nevím jak se, Kimča? nevím jak. Všichni máme 100. Blesk. Vemte si tam každá staminu. Jednu. Mám staminu. Tak si ji tam odnes do šopu. Máš staminu, nemáš náhodou to druhý? Ne, A jo, hustý. hele, mám tu. Zmenši se, Já tam nechci, já už jsem tam byla. Tam nic není. tak mi tam vysáď, počkej. Ne, Oh. skoro, ještě kousek. Dobrý. Au. Co jako děláš? Odjedem bez ní, pojď. Máme granát. Čau. Čau. Op. Jedem, čau. Jak má červený ty oči. Já se počurám. Hele, a teď každá si vemte jednu staminu. Ahoj, stamino. Terko, vem si prosím, že
Vem si tu zelenou. A já mám 100, zapomněla, já mám Mami, 100. mami, Vem si to, budeš mít 120, držko. mami, koukej jo, a poslouchej. Já jsem to chtěla udělat a já si za... Terko, ty drž klapačku, ty si vem to zelený. Ale já mám 100 životů. Budeš mít 120, vem si to zelený, neser mě, nebo o tobě šáhnu. Nekoukej na to, nečti si ten návod. Vem si to a máš 120. Musíš kliknout Tčko, aby stala. Jo, no, tak to je moje. Končím tady. 100 životů, já mám 100 životů, sakra, bude mě tady někdo někdy poslouchat. Ne. Spadnu. Co to je? Ty vole, tak jako to mě vyděsilo. Nevím, a už nedělejte blbosti. Au. Au. Tak to se mi tam motáš. Kudy jste šli? Hele, pozor, pozor, stůj. Jo. Hej, Tam těma, byla- čumte na to. Tam byla voda vedle. A odnesem to tam rovnou. Tak jo. To je hlava nějaký panenky. Bacha brečí. Bacha. Já Jo, nevidím, běžte kam tam, jdu, no. Tam běžte. Máš za sebou kačenku. Já ji slyším. Spinkej, mimi, spinkej. Spinkej, miminko, spinkej. Dobrý. Kati. Já to ona má tu kačinu. Kati. Hele, to je ona. Kačenka, no. Nakreslená. Hledejte, jděte mi. Tak já hledám asi, ne? Tady je Klobása. Kde? tady. Tady je velký párek. OK, obrovský párek. Oh, Bah. yummy. Jedem. Tady Am, je Jedem, hen. am. Bo. Píp, píp. Bacha jo, tam jsou schody dolů, takhle tady. Au. Spadlo ti autičko, ona do toho ta blbka. Ona jezdí. To. Co si dáte? Já vás obsloužím. Já si dám... No. Já si dám vodku. Tak jo. Tak já vám to namíchám. Haló, My mícháme pití. tady je laser. Kde mám svoji vodku? A jo? Ty, ochlasto. Nelezte tam. To bude bolet. Nezkouši. Ne, já jsem koukala, jestli můžeme vzít ten item, víš, to je za tím laserem. Jdeme dál. Kam dál? Tady to nikam nevede, ne? Tohle je trošku rozbitý muzeum. Ahoj, Katěnko. Bacha, bosák. Ty vole. Přesně tam, kam jde. Jsem schovaná pod schodama. Kde je Terka? Pod schodama někde, prej. Tady. Hej. Tady je. No tak vylez. Tam není? Je, je ale tady. on tě vidí jenom, když jakoby se na tebe otočí. Když jdeš za ním, tak tě nevidí. Já bych moc blízko nechodila. No my musíme ale tam, kam jde on. No protože tam to musíme, no nemáme musíme ještě, počkat. Na koho se tady tváříš? jo. Tady ještě něco třeba.
Ty vole. No, tak jdeme tam. Ty. Počkej. Jdeme a jdeme doprava. Tak. No a jdem tam doprava, běž. Tady nahoře je hrníček, nebo co to je? Jo? Tak tam někdo někoho vysaďte. Už mám. Aha. Terka hledá item a neschovává se. Já hledám. Si mě nož. Ale já potřebuji hustý. Dej ho tam a přivezte sem vozejíček. Musíš vycouvat. Takhle ho rozbiješ. No, už to rozbila Píp, skoro. Hele, já potřebuju to a Autíčko. potřebuju tak nic. Co? Mě nikdo neposlouchá, já si to Já ti udělám sama. poslouchám. Ale tady jsou hrozně moc věcí, chápeš? Mám zase tu hlavu. Kde je Moment. Tady je vozíček. Tak já tam to hrozně moc věcí, já nevedu. Mino. Ale počkej. To tam nedáme. Nedáme, a tady musí být druhý extraction někde. Polož Jdem to ho na- opatrně. Opatrně to Opatrně. položte. A jdem najít ten druhý, ten Ten druhý. bude tady. No, tam. Je tam? Tak, Tak kdo já to tady odvez? počkám. Jo, tak já to odvezu, Terko, když se mnou to odvíz dopředu. Dobře. Budeš přede mnou a budeš hlídat? Jo. Jo, vy jste zrovna tu hlavu dali, ale blbě. To moc smyslný. Tak. A pomalu na zem. Tak. Pojď. Tak běž přede mnou. Dobře. Můžem. Jo. A jdem dopředu na ten extraction, jo? Mhm. Já, diamant vypadá. Tuj, ani se nehní. Pozor, tady je voda. Jo. Tady. Opatrně, ať tě to nezmáčkne. Neboj. A teď půjdeme dozadu za svíčou. Asi tam můžeš za ní běžet a jít jí pomoct dát tu hlavu do toho, jo? Já tam zatím dojdu. Hele, kačenka. Já nevím, kde je Simča. Tam. No, pojďme. Kači, kde jsi? Tady jsi. Kači. Vás. To je normální. Miminou jsem odnesla. Dobře. A tady už nic není. Kačino! Pojď, honem. No pojď. Pači, tak. Na ťape. Hele, zmenši se. Ty vole, Kačino, jestli mi tam teď vlezeš. Už jste tam dali tu hlavu? A vem... Počkej. Vem to nahoře, jestli tam... Jak to mám vzít? Možná, hele, počkej, možná tady, když si stoupneš na vozíček, Dobré, mám. tak to půjde. Jo? Jo? Kde je vozík? Nevidím. Tady. Čena, bacha. Ještě ne, daj. Au. Počkej, já tam mám kachnu, a to nemůžu sebrat už. Ještě někde něco? Žiješ? No, nic jsem nenašla.
Tak, dobrý, tak já to tam jdu. Buď asi můžete utíkat na začátek už. Jo. Tak to nedeš, stačí. Kačeno. Já nejsem kačena. Ale ona je tady. Jaj. Počkej, kudy? Druhá strana. Jo. Kačeno. Kačeno. A co tady jdeš takhle pomalu, pojď? Neměla staminu. Já jsem toho lekla. Co tam je? Ten bosák. Aha. Super, já nemám staminu. Tam boss. Sakra, on jde tu dma. To schovaná. Ne, pojď, nechovej. Jsme to museli obejít. Jsem se normálně tak strašně lekla. Jo, já taky, no. Tak to je asi nový bosák. To není nový, on už je starý. Aha, tak to nevím. Já tohodle neznám. No jasný, jak jste na tom s HPčkama? 120. Pustý. Tak si vemte obě dvě zase každá staminu. Dobře. Stamina se mi bude hodit. Tady ne. Tady je stamina. Co to tam neseš? Teď jsem to chtěla říct, to tam neste. Staminu! Ne, to je speed. To je sprint speed. Ty chceš staminu. Čti? Aha. Tady je tam stamina upgrade. Nahoře neseš zase blbou. A nezahazuj to, díky. Za 4. Tady Tak. jsou toilety. No? A točíš se dokola. Teresko, pojď se spláchni se. Čup. Ne. Dělej. Já jdu ještě. Spláchni mě. Pozor! Hop. A, šup. Teď na bobek. No, Ona se zasekla, ona Já se jsem špatně Stevie řeší. Toilet. Au. ahoj. Já Běž, jdu mazej, nakupovat. mazej. Simčo, kde jsi minule vůbec našla ten vozejk? Tady jsou různě. Co? Jo, teď tady žádný není. Aha. Oni tady jsou až od nějakého určitého levelu. No, oni tady byli předtím právě, víš? Ještě jak jsme na tom. Nechci sem. Bacha, granát! Bouchá nebo nebouchá? Tam děláš. Zase čoruješ? Ne. Teď to vidím. Pust to. Pust to. Ne. Dostaneš ban? Hele, ale tohle není fér. Dejte to ze mě pryč. Já se počurám. Tak, Tak, co je čí? Jo. Moje stamina? Kde mám tam si staminu? staminu. Tady to? Jo. Pojď sem stamino. A Tohle je, každá si dejte to je taky do pro mě. jedničky. Do Je, jedničky. děkuju. Tenhle neznám ještě. Au. Buff.
Tak já se sednu sem, abych si nemusela utrácet. Ty kráso! Ne, ty se zvedneš a půjdeš taky hledat. Rakev za 20 000. Hustý, taky tam všechny odnesem. Ji musíte vzít, ale. Já ji držím. No, musíme ji asi položit. Tak. Pouštím, jo? Jak to uděláme? No nevím. Počkej, holky, to musíme jak vymyslet. Budeme muset na vejšku to vzít. Jako takhle? Teleskonek to prosím tě, mi ti řekne. Na vejšku, no. Co s tím? Já víc nemůžu, nevím, co mám dělat. No jelikož to točíte v obě dvě, tak jako... Já netočím nic, já to zvedám do vzduchu, jenom jestli Aha. se točí Tereska, tak to sorry. Já to jenom se snažím zvednout do vzduchu. Tak jak se domluvíme? To přestaň takhle na mě koukat. No, Jo, já s váma je domluva. tak musíš mluvit. Mluv. Ne, nekoukej na mě, nejsem Tereska. Já ale se bavím s tebou, jak to odnesem. Jo, aha, tak ty vole, ty mluvíš... Tak já ti řeknu, že to v obě dvě točíte a ty se podíváš na Teresku a řekneš, tak to musíme nějak domluvit, tak jsem myslela jako, že mluvíš na ní. Já to sama nezvednu. Ty se tam neschovávej a pomáhej zvedat. Tak musíme Nahoru. to vytočit. Ale Tereska musí jít. Ne, netočte s tím, kdo s tím furt točí. Tereska s tím točí, Teresko, jenom to tahej, prosím, netoč nám s tím. Kde je? Nevím. No. Tak vytéhajte teda tady vepředu. Já nevím, proč šla dopředu. Nevím. No. To musíme postavit na záda. No však jo. No, no. Ještě. Ještě. Super. Šikuli. A takhle to musíme šoupnout. Jo, Teresko, mluv s náma, děkuju, jo? Ano. A Tak. kam šoupnout. Netočit a neseme to tady, to poneseme do, takhle sem. To potřebujeme, jo? Jeden ze zadu a dva ze předu. Tak tam jdu já, nebo kdo? Terko, ty pojď tady se mnou, prosím, dopředu. Dobře. A Simča to bude hlídat ze zadu, jo? Můžem? No, A chytí to někde ve prostřed, to chytí. A netočit a jenom táhnem. Tak. no já čekám, až se tam No. procpe Tereska, aby jí to nezavalilo. No, ono jí to zabije, jinak tak bude mrtvá, no. Tak. Teď stůj, táhneš to už moc daleko. Postavit. Tak. Stojí to u dveří, tak. Ještě kousek potřebujeme. Teď pojď, ještě kousek k těm schodům. Postavit. Super. Pozor, Stojí? Jo. Na tebe to máme položit, jo? no. Tak jo, tak Teresko teďka doprava dolů, jo? A dáme to rovnou do toho? Já bych to asi rovnou odnesla tam, ne? Vemte to někdo ze spoda. Tereska ze spoda. Jaj, Tak jste to na mě teda hodili. pardon, já jsem spadla dolů. Tereska drží? Drží. Jo, držím. A kudy kam teď, co jak? No, teď bych to odtáhla do toho, na ten extraction, ale já teďka nevím, kde je. Hned Jo, to je za hned za dveřma. No. rohem, Jo. hned za dveřma. Takže Já táhnem nevím, kde dveřma. jsou dveře, já nejsem... Tady za tebou. Jo. Šoupejte jenom. Tak, vy to tam musíte vyrovnávat. Tak, jdeme. Tereska musí být blíž. To zvednem přes tohle. Jo. Ty vole. Honem rychle.
Honem! Pryč! To nám nevez... Jo, dobrý. Jo, vzalo, tak dobrý. To. No, Jaj. hustý. Tak tam hledal. Je tady nahoře vlastně už nic nebylo. Tak to nevím, já jsem nekoukala. Já jsem to tam oběhla, tam byly jenom ty. Dobrý, tak vy běžte sbírat a já jdu najít další ten, kde je, Kde jo? má vozík, jo, Tereska má vozík. Tak ale nemůžeme být dvě v jedné místnosti. Tady nic není. Ne, tady nic není, říkám. Ty jsi teda fakt... Já se s tebou posem. Je tady, jo, můžeme, já jsem myslela, že tady není. Jo, aha, no, tady není nic. Hele, nechoď furt za mnou, takhle nic nenajdeš. Nazdar. Stůj. Tak. Jste to pozbírali všechno? Hele, jste tu? Ano, jste tu? Co? Jo? Já se ptám to, tak jako odpovídejte. Tam Co, vepředu, já jsem neslyšela, já jsem běžela já se dozadu. ptám, jestli jste tu. Jak máte pozbíraný všechno? Asi jo. Tamhle je ještě jeden item malý, ale to asi nevadí. Tady ještě něco je. Já mám peníze. Jo, tak je tam hoď. Mám tam strašně... No říkám, mám tam velkou vázu, potřebuju s tím pomoct, takže to tam můžeme odvíjet všechno. Vem vozíček, Teresko, a pojď za náma. No, pojď. My tam vezmeme spolu vázu, tak běž a slůvej. Tak a rovně. Zaveze ten vozík. Kde je? Hele, jde. No, dej tam vozej. Ne, dej tam vozej. No, tu. A jdeme.
Jsme nikoho nepotkali tady tu hru. No, já mám takový pocit, že si nemáme pistolníka totiž. Ach jo. Nevím kam šli. Co tady je? To je ten... Já jsem schovaná, protože tady je ten... pohlavač. No tak já umřu, protože tady je skřítek a stohlaváč. Ale ten stohlaváč mě potom zabije. Tam máš to od toho. Pojď. Se skřítkama stačí mlátit jenom vozeď, nebo vozem. Ale tam přede mnou byl ten stohlaváč. To nevadí, těma skřítkama můžeš mlátit, i když jsi schovaná. Ty vole, 55, jo. Pusti, jak jste na tom s HPčkama? Furt stejný. 120. Jo. Kolik máte staminy? 60. Miminko, pojď do novýho kočárku. Ne, ten je moc velký. Není. Běž do novýho... Au! Sorry. Běž do novýho Tak kočárku. Sedni. Já ti dám střední. Nazdar, mámo. Hop. Tak. Ustaň. Tak jo. Nekoukej na mě tak. Já se tě bojím. Tě přejedu. Ona mě týrá! Pojď sem. Ne, já nemám staminu! Au! Au. Nech tam ten vozej a jedem. Au. Já jsem ti něco řekla. Stůj a poslouchej mě. Nemůžeš to takhle brát furt do toho auta, je ti to jasný? Hele, ty skoupila malej vozíček. Ano, já jsem nám koupila malý vozíček, tak ne, že ho někde zapomenete. Sedni. Nebudu tam sedět. To si mám vzít. Ta nemá furt staminu. Hej! Stoj! Poslouchej, tady k noze. Pojď vole, poslouchej mě! Ty si vem tady staminu. To není stamina. Dej to sem, pust to, dej si staminu. A ty si vem range. Jako fakt jsi si vzala 4 věci a mě znechala jenom jednu. Aha, sorry. Nestane. Já vás nemůžu furt hlídat obě dvě.
Kdo si vezme malý vozíček? Já. Uhni. Pojď sem, Simona. Tady je ruka. Pojď sem. Jo, počkej, já si tady naberu věci. A pojď za mnou. Ne, nemůžu. Pomoc! Já mám jenom 10 životů. Protože si šáhá do těch peněz. Já neviděla, Že jo? že mi... Bacha, seš Co to je? v ohni! Jej. Neviděla, že mi to něco udělá, ale... Tak máš v jedničce životy, tak je použij, ne? Já nemůžu, jako pro mě já neumím chodit vole přes objekty. Já tam nevidím. Já nevidím dozadu. Šla jsem celou dobu. Použila si ten heal? Já se omluvím, použila si ten heal. Hele, jestli chceš hrát, tak budeš mluvit, jinak já to vypínám. Ano, Tak. Kolik máš HPček? 35. Tak poprosím Ču, ať ti dá ty svoje heal. Simčo? Co je? Kde jsi? Au. Bacha! Je tady duch! Tak se na Ale něj... já jsem ho zabila! A teď jsem to rozbila. Já jsem zabila toho ducha tím, jak jsem ho poblila. No. Tady je ruka, vem Zuby! ruku. Simčo! Vem ten vozejček, Terko, prosím. Já nemůžu. Co? Hele, tam je něco nahoře. Teď nevím, jestli to tam dokážu. Tuj? Bacha, oheň! Otoč se. Otoč se. Dík. Už ti dala simčatý healy? Ne. Taky to musí říct. Zuby! Oni tam ty zuby skeptěj mě. Já je chci vzít a rozbít, ale jsou moc daleko. Pojď sem! Já asi umřu. Jo, zabili mě zuby. Jsem se je snažila rozbít. Já jsem spadla do díry. A ono mě to zabilo. A ona to neví. Mami, No. my jsme opět mrtví, jo? A kde jste mrtví? No, já jsem totiž spadla do díry, ono tam bylo velký vajíčko a já jsem ho chtěla vzít, jenomže já jsem si nevšimla, že je za mnou propast a já jsem do ní spadla, takže je dost možný, že ani nejsem někde jakoby na zemi a Tereska je hned přímo tady vedle tebe, protože jí rozkousaly zuby. Jo, protože jsem se snažila ty zuby zabít. Tak jo. Mám na výběr? Ne. Moment. Halo! Tak je někde... Ahoj! Počkej, nemůžete mluvit obě dvě, já pak nevím, která je kde. Aha. Hele, hovno. Hej, co? Terka teďka mluvit nebude, bude mluvit jenom s tím, abych věděla, kde je. Dobře.
Přímo za tebou jsem. Za těma schodama. Tady! Vy? Jo. Dobrý. Tak jo. Tak teď počkejte ale. Dobře. Tak, takhle. Tohle dám bokem. Myslíte, že zvednu to hovno? Ne. Ne, to má 10 000, to nezvednu. Kolik tam mám? 11. Já pozbírám tady ty trubky a modlete se, Hele, abych tam cibule. nespadla někam. Prý tam je nějaká cibule. Je. Tak vajíčko už není. Přesně tam Jaká jsem spadla. cibule kde? Cibule tam byla na křesle. Jo, ta nejde. Tak ticho teďka, já se soustředím, jo, ať nespadnu. Já mám hlad. Haló? Tak si běž ohřát jídlo, než vás zatím oživím. Tak jo. Slyší mě někdo? Slyší mě někdo? A Terka to asi může klidně vypnout. To asi stačí, co ty na to? Ne. Ne. Nechci. Ne, nechci. Já můžu skákat. Hop. Nemůžu zase. Ué. Terko, můžeš to vypnout? Dobře. Já se s váma lidi loučím a ahoj.